Ahoj, právě jsem naložil kolo do auta a vyrážím akorát do Strakonic, kde minulý rok vyrost nový betonový skatepark, tak ho trochu pojezdíme. Jež, do stromku tady skoro, ty vole. Mamka máva. Dneska zase nebude jezdit sám, přijede dneska i Jonáš. Jonáš je takovej multitalent, že umí zapegovat, zalítat a vypadá to hrozně z lehkostí toho ježdění. Tak se moc těším. Dřív už teda ve Strakonicích jeden skatepark byl, takový starý plecháč. Bylo tam potom v starém skateparku akorát plechový účko, jako taková minirampa. Takže až poježdíme betoňák, určitě na chvilku zavítáme i do plechového účka. Ještěničku. Dám like a ještě i zvoneček. Kdyby pěst, borec. Jau. Prostě. Tak jo, to bylo v této parkové pasáži asi všechno, co tady vymyslíme. A teď se přesuneme do té minirampy, o které jsem mluvil.
mega. Díky za session, brácho.